Satolicate. První start pořádku, takže borci pomezí se zrovna jel vždycké draze. Patí ten porážek do paradě, protože jste viděli, že dvaru to bylo úplně luxusní. Myslím si, že parádní útok, tam jste viděli, že kluci byli trošičku možná zklamaní, ale možná to fakt vypadalo rozvinutý na tu 16. Ona tam málem byla, ale myslím si, že i tak parádní.